Very good evening to all of us. Tak přeji všem dobrý večer. So we'll talk about the metta practice, since we are doing lots of metta at the moment. Takže dneska večer bych chtěl mluvit o metta praxi. Ten Dhamma talk bude o metta praxi. So the Pali word is metta. M-E-T-T-A, metta. And it's also related to the word mitta, mitta, M-I-T-T-A, mitta, which means a friend, a friend. Translate that. No, it's okay. So. You can continue. Okay. Then the Sanskrit, you might be familiar with Sanskrit. They have the word Maitri for metta, Maitri. And for mitta, friend, they say Mitra, Mitra. Sanskrit and Pali, they are very close. The Pali are sort of, like, in a way, sister languages. Very close. Bit of difference in the spelling. But the grammar is good. Yeah, it's close. Tak vy jste tady uváděl pálíský termín metta, to je ta praxe milující laskavosti. To moje blízký výraz mitta, to znamená v pálí přítel. A potom tyto dva výrazy v sanskritu jsou maitreya a mitra. A to jsou, teda metta v sanskritu je, in Sanskrit it means maitre. Metta in Sanskrit is maitri. Maitri je teda sanskritský výraz pro metta a pro toho přítele je to mitra. Jak až si všichni víte, pálíština a sanskrit jsou velmi příbuzné a podobné jazyky. Gramaticky jsou taky velmi podobné. I think they are like Latin, very ancient languages. No, jsou to starověké jazyky stejně jako latina. The Buddha called himself Kalyanamitta to all beings. So Kalyana means a good. So Kalyanamitta, a good friend. So he calls himself as a good friend to all beings because he teaches them the good way, the right way. Takže Buddha sám sebe nazýval Kalyanamitta, což znamená dobrý přítel. Říkal, že je dobrým přítelem pro všechny bytosti. Ukázal nám tu správnou cestu. Therefore you understand, we understand the nature of metta. It means that we want to be a mitta, a friend, a good friend to all, a true friend, a real friend. Právě na základě té praxe metta chceme dosáhnout toho, aby jsme byli mitta, to znamená dobrými přáteli. So in English, we have various translations for the word. A popular one is loving kindness. Ten výraz pálíský metta se překládá mnoha různými způsoby do angličtiny. Ten hodně takový zaběhnutý je ta milující laskavost, loving kindness. You can have also the word friendliness. Také se to někdy překládá jako přátelskost. Warmth, or a warm heart, kind heart. Laskavé srdce, řejivé srdce. You have the word benevolence.
I think it means kindness too. Zase další možný výraz pro laskavost, takový neúplně běžný v té angličtině. And then you have the word goodwill, goodwill, as opposed to ill will. A pak je tu výraz jako dobrá vůle, opak té zlé vůle, špatné vůle. And also wishing well, well wishing. A přání dobrého. So that's what we are doing, all the time, wishing well. So we are bringing up the goodwill all the time. Takže to je vlastně, co skrze tu praxi děláme, generujeme tu dobrou vůli tím, že přejeme dobré sobě a ostatním. We want to be warm and friendly towards all beings. We want to develop that nature. Chceme rozvinout, vykultivovat tu přirozenost, abychom byli jako přátelští a dobří vůči všem. And if we have this nature already, we want to strengthen it, make it stronger. A pokud se nám podaří dosáhnout téhle přirozenosti v sobě, tak ji chceme posilovat. So you can see all these different words, synonyms that all convey that meaning of metta, of the jsem chtěl ukázat, kolik vlastně možných výrazů, kolika možnými výrazy v té angličtině je, nebo i v češtině je možné přeložit ten výraz z pálíský meta. The great translator of Buddhist texts, that is the Bhikkhu Bodhi, American monk, he said that he chose the word loving kindness because it gives it a more of a emotional feeling there. More of the emotional feeling in that word loving kindness. If you say friendly is good also and goodwill also is good, is correct. But he felt that the word loving kindness got a more sort of stronger, it's a stronger in terms of the emotional feeling of love. There's love there and kindness. Because sometimes when you say love can mean many things, as you know, including sexual love, this romantic love, attached kind of love. So then we have the word kindness also there. It's a kind of a goodwill, affection love. So he felt that loving kindness is a good translation. But as I said, the others are also relevant. At different times, you'll find that in different contexts, goodwill or friendliness may also be applicable or more applicable. Tak velký současný buddhistický scholastik Bhikkhu Bodhi právě vybral pro překlad toho výrazu metta anglický výraz loving kindness, protože mu přijde nejvhodnější, jelikož ten výraz nese v sobě určité emoční zabarvení, které nemají ta ostatní slova, kterými je možné to ten výraz metta také přeložit, třeba jako friendliness, jako přátelskost nebo jako dobrá vůle. To loving kindness má v sobě takovou to silné emoční zabarvení, proto to Bhikkhu Bodhi vybral. Skládá se to ze dvou slov, láska a laskavost. Ta láska samozřejmě je zase slovo mnohovýznamové, je tam ten pro nás ten podtext té romantické nebo sexuální lásky, ale tím, že je k tomu přidaná ještě ta laskavost, tak to má potom v tom kontextu dohromady ještě prostě trošku jiný význam. Nicméně ty další výrazy, jako je ta friendliness a goodwill, ty jsou také relevantní a těmi je taky možné překládat ten výraz meta.
Then there is the verb called mejati. And this word, Pali word, mejati, the word, it means to fatten or to give oil, sort of fatten with oil or moisture. So the commentary explains that metta fattens by way of giving the oil or the moisture to the mind, and therefore to the relationship that we need this oil of moisture of metta. Tak pak je tady sloveso spojené s tím výrazem metta, a to je mejati v pálí, a to znamená něco jako zavlažit nebo naolejovat. A mysl říká, že vlastně ta metta dává určitou vláhu, přináší vláhu, olej do té naší mysli a je důležitá pro ty vztahy. So then the vipassana practice, it needs this moisture of metta to balance, because otherwise it will be dry, just solely vipassana, which is why the Buddha taught metta and the Brahma Viharas, compassion, joy. Takže vipassana potřebuje, k praxi vipassany je třeba přidávat tu vláhu té praxe metta, jinak ta vipassana sama o sobě bude hodně taková suchá. A Buddha sám učil obě dvě techniky, jak vipassanu, tak metta. For example, vipassana, we see non-self. We see non-self. But in metta, we recognize the being. Send metta to that being, the self. It's a different way of seeing. Tak při vipassaně se díváme na neja a naopak při té praxi metta my to bytí potvrzujeme. Takže jsou to takové dva rozdílné protikladné pohledy svým způsobem. Ten vipassanový a ten pohled metta. Then there's the famous Metta Sutta, the discourse on loving kindness by the Buddha, where he asks us to radiate the metta to all beings. Tak je velmi známá sutta, Metta Sutta, kde Buddha nabádá, aby se metta vyzařovala všem živým bytostem. The Buddha started by giving a list of qualities that we should have that when we do this practice, we should have this list of qualities. Buddha začíná tu rozpravu, tu metta rozpravu, výjmenováním kvalit, vlastností, které bychom měli při té praxi metta mít. For example, one should be able or capable to do it, that means to make that effort. Takže ten meditující by měl být schopen vyvinout dostatečné úsilí pro praxi metta. One should be upright, straight or honest, having integrity. Ten dále je potřeba mít určitou konzistenci, integritu. One should be amenable to advice. Able to accept and receive advice, instructions. Dále je potřeba být otevřený k tomu přijímat rady a instrukce. And of course, to follow those instructions. A být schopen následovat tyto instrukce. One should be gentle. Pak by člověk měl být laskavý, jemný. Humble, not proud, arrogant. Skromný. One should be content. Spokojený. Should be easily supported. Easily supported. A měl by žít tak, aby bylo snadné ho podporovat. That means being a light burden. To znamená, neměl by mít příliš závazků.
one should not be too busy so that one would have time for the practice. Tak by neměl být příliš zaneprázdněn, aby měl čas na praxi. One can live in a frugal or modest way. A měl by žít takovým střídmým způsobem. To live lightly, lightly. Bez přílišných závazků. And to cultivate peaceful faculties, seeing, hearing, smelling, tasting, touching, all that, is one is mindful and peaceful. A měl by být všímavý a kultivovat ty mírumilovné vlastnosti, stavy. One should be, the word nipako is translated as to be judicious, judicious, meaning one is various meanings. One is circumspect. One can judge well, wisely. Circumspect. One is discreet, prudent. All these synonyms. Prudent. Tomáši? Can judge wisely. Can discriminate wisely. Jako měl by být soudný, možná, ne? Měl by být soudný. Něco takového? Prozíravý. Soudní. One should be courteous, polite, not rude. Měl by být zdvořilý. And one should not be greedy. Neměl by být chtivý. So it's very interesting. If I want to elaborate on each and every one of these Pali word and the deeper meanings of these words, it will take much time. Samozřejmě mohl bych tady analyzovat ty jednotlivá pálíská slovíčka, pak bychom tady byli velmi dlouho. I find it very inspiring. This reminds us of how qualities we should develop. Ale je to pro mě velmi inspirující v tom, že nám to připomíná ty kvality mysli, které bychom měli rozvíjet, nebo vlastnosti, které bychom měli rozvíjet. Then one should not do anything, however slight, that would cause wise people to blame one. A neměl by ten, kdo dělá tu metapraxi, činit nic takového, za co by ho ti moudří mohli pokárat. So this means one is careful. And one wants to do the right things, that the wise person would do. To znamená, že je v tom chování toho meditujícího určitá správnost chování. Chová se tak, jak by se choval moudrý člověk. Then one should wish may all beings be happy and safe. A meditující by se měl přát, kde jsou všechny bytosti šťastné a v bezpečí. May they have happy minds or hearts. Kéž mají všichni šťastnou mysl a srdce. Sometimes translated as being inwardly happy. That means the happiness comes from inside us. Jakoby inwardly. Vnitřně šťastný. Which is for all. For all. Like Buddha said, whatever living beings there are. Whatever living beings there are. A to štěstí bychom měli přát všem živým bytostem. Whether they are frail or firm, that means whether they are weak or strong. Ať už jsou ty bytosti slabé nebo silné. Whether they are long or large or middle size. Ať už jsou malé, velké nebo střední velikosti. Or short. Krátké. Whether they are fine, subtle or gross. Ať už jsou hmotné nebo jemnohmotné. So Buddha is
covering or including all types of beings, not only human beings, I think. Takže Buddha má určitě na mysli všechny typy bytostí, nejenom lidské bytosti. Yeah. For example, the devas would have a more subtle and finer bodies than us. Takže například dévové asi mají mnohem jemnější těla, jemnohmotná těla v porovnání s námi, lidmi. And whether they are seen or unseen. A ať už jsou ty bytosti viditelné nebo neviditelné. Yeah. Maybe some are invisible, even if they are among us, some spirit beings. Některé prostě duchovní bytosti nejsou viditelné. Because they are different dimension, perhaps different vibrations. Mají jiné vibrace, jiné rozměry. And also, of course, there are many people we do not see, because they are not here, they are elsewhere. A taky, you mean they pass away or they live in different place? Whether they dwell far or near. Ať jsou blízko nebo daleko. Whether they have come to be or will come to be. Ať už jsou zrozené nebo ještě jsou nezrozené. So will come to be seems that they are still going through the process of being reborn, you know. Yeah. Jestli se tím ten proces znovu zrození. Yeah. So sometimes it's said that there could also be an intermediate stage between the death and finding the parents, the new parents. Ta, intermediate phase. Tam přechodná fáze mezi smrtí a novým zrozením. Yeah. In the case of a human birth. Mluvíme o lidském zrození. Yeah. So then one wishes, may all beings be happy. Takže kéž jsou všechny bytosti šťastné. No one should deceive another. Nikdo by neměl druhého podvádět. Nor should we look down or despise anyone. A nikoho bychom neměli schazovat. So we should always have respect, goodwill, metta. A měli bychom mít pro všechny respekt. Yeah. Měli bychom všechny respektovat. And one should never wish any suffering upon anybody. A nikdy bychom nikomu neměli přát utrpení. Because sometimes when one is angry and have thoughts of anger, aversion, then one might start to have this ill wishes. So one should never have such ill wish. Protože na základě zloby se často objevují potom tyhle ty úmysly té zlovůle, zlé vůle a toho bychom se měli stranit. Nepřát nikomu utrpení. Just as a mother would protect her only child. Jako matka by, stejně jako matka, která chrání své jediné dítě. With her own life. Svým vlastním životem. So should one develop towards all beings a boundless heart of love or goodwill. Tak by člověk měl, nebo meditující by měl měl mít srdce. So similarly, just as the mother, one should develop a boundless heart without any boundaries. Tak by člověk měl mít otevřené srdce bez hranic. So the Pali word, metancha sabalokasmim. So one should develop loving kindness, metta, towards the whole world, sabalokasmim. Člověk, meditující by měl rozvinout milující laskavost vůči celému světu. This is a state of mind without boundaries. There's no boundary. It goes to all. Je to bezlimitní, neomezený stav mysli. Above, below, and across.
kdy to metta vyzařujeme do všech směrů. Unconfined, unconfined, mean it is not restricted, not limited. Nejsou žádné limity, nejsou žádná omezení. Without enmity, without hostility. Bez jakékoliv nepřátelskosti. Without regarding anybody as an adversary or as an enemy. A nepovažujeme nikoho za nepřítele. Whether standing, walking, sitting or lying down, as long as one is not sleepy, one should apply one's mind to this metta, radiation. Takže ať už meditující stojí, sedí, leží, tak v každé pozici je možné praktikovat to metta. So this is interesting, because the Buddha says we can do it all the time in all postures, whether standing, walking, sitting, lying down, any posture you can radiate metta. Takže Buddha vlastně v téhle sutě říká, že to metta můžeme praktikovat stále v jakékoliv pozici, v jakékoliv tělesné pozici. They call this a divine way of living, a divine way of living. Nazývá se to božským dlením nebo božským způsobem života. And further, not picking up any wrong views or not falling into any wrong kinds of views, and possessing good behavior, virtue, good behavior, good conduct, and having this vision, or this eye of wisdom, this vision is eye of wisdom, and having removed greed, greed, for sensual pleasures, one to will never come back again to a human birth, because the one who does metta, it is said, will go up to a Brahma realm, a high spiritual realm. Takže meditující by se měl vyhnout špatnému názoru, měl by zachovávat správné chování, měl by mít takzvané oko moudrosti a měl by odstranit chtivost po smyslových potěšeních a tímto způsobem na základě toho se už nevrátí do lidského zrození a bude zrozen do vyšších těch brahmánských světů. So this means that from the metta, based on the metta concentration, one would also be doing vipassana insight. Takže na základě té metta, rozvinutí té metta koncentrace a posílení té koncentrace z metta je možné potom praktikovat vipassanu. So because of the vipassana insight wisdom, one would not take up any wrong view. A díky vipassaně pak člověk se nikdy nepřikloní a díky moudrosti získané z vipassany se potom člověk nepřikloní k špatnému názoru. And instead, one would have the right view that see the what we say the impermanent suffering, unsatisfactory, non-self characteristics, nature of this very self, this mind body, these five aggregates and existence. Pak je možné na základě té vypasanové moudrosti vidět tu proměnlivost jevu a ty tři základní charakteristiky pomývost, nejá a neuspokojivost. So seeing rightly in this way, one can be liberated from the samsaric cycle of birth, aging, sickness, death. A na základě toho pak člověk může být osvobozen z toho
z té samsáry. Together with all cyklu dalšího zrozování. Sorry. Together with all the suffering we encounter in life. A osvobozen od veškerého utrpení. So that's a very beautiful discourse of the Buddha. Metta is such, as I said, such a very warm, wonderful quality. And then from there, the Buddha led us on to the insight with Vipassana, very subtly, very subtly. Takže je to velmi krásná rozprava, ta meta rozprava, meta sutta. Na základě meta praxe je rozvíjíme ty hřejivé kvality a potom na základě té meta koncentrace můžeme přejít do Vipassany. In this discourse, the instruction of Buddha was to send to all beings, all beings. Tak v té meta rozpravě se říká, že ta meta je pro všechny bytosti. In other discourses, you also spoke about sending it in the four quarters, meaning north, south, east, west, four quarters. To radi. Directional wise. To dary radiate metta. In other discourses, the Buddha mentioned that. V jiné rozpravě Buddha mluví o tom, že metta vyzařujeme do čtyř směrů. Then in the later commentary, there's the Visuddhimagga that was written about 900 years after the Buddha's passing. Very detailed book on the Buddhist practice. They gave more detailed instructions on doing the metta. Tak později v komentářích ve Visuddhimagga, to jsou komentáře, které byly napsány zhruba 800 let po Buddhově smrti a týká Visuddhimagga je celá teda věnovaná praxi buddhistické, tak jsou popsán velmi detailní způsob, jak tu meta praxi cvičit. Which we find also to be very useful. A to je taky samozřejmě užitečné. I'm sure the Buddha also asked us to radiate metta to individuals, but the Visuddhimagga gave us more detailed instructions on how to do it. Jo, v těch komentářích jsou potom mnohem detailnější instrukce k té metapraxi v sutách. Takhle detailní instrukce nejsou. It could be that the Buddha gave very detailed instructions, but because there were no books then, everything is just memorized. So they could not memorize in so great detail. They memorized only the framework, the structure. Samozřejmě v době Buddhy se nic nezapisovalo, ty jeho žáci si to museli zapamatovat. Je možné, že Buddha dal detailní instrukce k té praxi, ale prostě to nebylo předáno, protože všechno, co Buddha vlastně učil, tak se předávalo na základě té orální tradice. So the Visuddhimagga, the path of purification, the book, says you can radiate to a dear one, a very dear one, a neutral one, and a difficult one. Dear, very dear, neutral, and difficult. Yeah. Four groups? Yeah, four categories. Takže podle Visuddhimaggy se to meta vyzařuje blízkým, velmi blízkým, neutrálním a jsem zapomněl tu čtvrtý. Yeah. Then you can can you repeat it? It's for dear, very dear. Dear, neutral. Dear and very dear. And then? Neutral. Yes. And then difficult. Difficult, takže ty čtyři skupiny jsou blízcí, velmi blízcí, neutrální a ty, s kterými máme ty složité vztahy. And then after that to all beings. A pak všem bytostem. And then they also have this division where they say to all females, to all males, to all
is the word noble ones, who have attained some stages of enlightenment, and to those non-noble ones who have not attained any stages of enlightenment. Jo, v té Visuddhimazze se ty instrukce jsou takové, že se posílá těm 5 skupinám, to jsem říkala, pak se posílá, myslím, 7 skupinám a to se dělí na muži, ženy, ti, co dosáhli určitého stupně osvícení, ty, co ještě nedosáhli žádného stupně osvícení. And to all human beings. Pak všem lidským bytostem. Devas, heavenly beings. Devům, nebeským bytostem. And to all those in the woeful, unhappy planes of existence. A těm, kdo jsou v těch nižších světech, v těch světech, kde se trpí. And the Visuddhimagga also have the method of sending to the 10 directions. 10 directions. What we have mentioned before, the 4 compass points and intermediate points and above and below. But across is not mentioned. Mm-hmm. A podle Visuddhimaggy se meta vysílá do 10 směrů. Jsou to ty 4 základní světové strany, potom ty 4 mezi. A pak se posílá meta nahoru a dolů. Takže 10 směrů. So there you are. You have dear ones, very dear ones, and that's interesting. You start to say, oh, who are these people? Those who are dear to you, and those who are very dear. Je to zajímavé rozlišení, že se rozlišuje na ty blízké osoby a potom ta druhá skupina je velmi blízké osoby, jsou velmi blízké osoby. Yeah. So of course. One would like to send to them, and it's easy to send to them because of the relationship. Je to jakoby snadnější posílat těm blízkým, to metá těm blízkým osobám. Yeah. Especially to those who have been kind to us, and we are grateful to them. Hlavně těm, kteří se k nám chovali laskavě, a my jsme jim nějak zavázáni, nebo cítíme vděk za to, jak se k nám chovali. When we recollect their kindness, love, affection towards us, then it's very easy to send metta to them. Když se rozpomeneme na tu laskavost, kterou nám někdo prokázal, nebo ta určitá osoba prokázala, pak je velmi snadné mu poslat metta. Then when the metta is warm and strong in this way, then it's easy for the metta to be also sent to the neutral ones. A pak, když už ta meta je poměrně jako silná, když už jsme i posílili tím, že posíláme to meta těm blízkým osobám, tak je pak už snadnější přejít na tu skupinu těch neutrálních osob. So you feel like you have enough meta to spare extra. Jo, protože cítíte, že už máte dostatek, že jste vygenerovali dostatek toho meta a můžete posílat těm. Your cup of meta overflows, can spill. Jako přetýká ten hrníček s tou metou. And the neutral ones, people you might do not know well, do not feel any special feeling for. And they also might be people you just know by sight, so don't even know their names. Jo, ty neutrální osoby jsou lidé, které jsou ti, které neznáte moc dobře, znáte je jenom třeba od vidění. When you do a lot of the metta, then you will find there are lots of neutral beings too. That will come to mind. You'll encounter lots of neutral ones too. Když budete dlouhodobě dělat meta, tak pak si uvědomíte, že vám budou přicházet do mysli hodně lidí právě z této skupiny těch neutrálních osob. For example, you think in the course of the day, in your everyday life, in the course of the day, whom have I met today here and there in the shops, somewhere, you know, offices. Můžete si právě třeba vybavit, koho jste potkali v průběhu dne někde na úřadě, v obchodě, na ulici. Then you send metta to all those whom you can remember meeting just one time, you know, but you can still remember the meeting. Můžete všem těmhle lidem, které jste potkali jenom na chvíli v ten den, poslat metta. Oh, you have seen them somewhere. And then the friends, associates, friends of friends, family members of friends, colleagues, neighbors, so on, so many.
Jo, pořád mluvíme o té skupině těch neutrálních osob, sem patří přátelé, přátel, známí, známých a tak dále. And find that you feel very happy to also expand your meta, your reach in this way, the outreach. Jo, a nakonec to vyvolává velmi příjemný, blahodárný pocit, že můžeme to meta, že tu skupinu můžeme rozšiřovat těch lidí, kterým posíláme to meta. Even though you might maybe not spend so much time there, it might be brief, your meta to them might be brief, but still you have sent some meta. Jo, i když to meta třeba u těch osob neutrálních nebudete zůstávat tak dlouho, jako u těch blízkých osob, tak i prostě to rychlé meta, které jim pošlete, je dobré. And then you come to the fourth category, the call it the difficult one. A pak je na řadě ta čtvrtá skupina, a to jsou ti takzvaně obtížní lidé. Pali word is vera, which is also translated as an enemy. Tak ten palijský výraz vera se překládá jako nepřítel. So normally it's hard for you to wish well for one's enemy. Není to jednoduché posílat meta nepříteli. But then the Visuddhimagga commentary also said that some people they don't regard anybody as an enemy. Podle komentářů Visuddhimaggy je řečeno, že existují tací lidé, kteří nikoho nepovažují za svého nepřítele. Then in that case you don't have any enemies to send to. Pak nemáte komu posílat. So I think that even though we don't regard or would not want to regard anyone as an enemy, but maybe some we might regard as being very difficult to associate, možná, to live with. Možná nemáte nikoho, koho byste považovali vyloženě za nepřítele, ale určitě jsou ve vašem životě lidé, s kterými máte nějakým způsobem třeba obtížnější vztah. Very often it could be a very dear one, Může to být i někdo z těch právě nejbližších. Because such relationships, sometimes you have conflicts and unhappiness, breakdowns in the relationship. Právě ve vztazích s těmi nejbližšími často máme ty největší konflikty. So the love can turn into hate sometimes. Pak se ta láska velmi snadno promění v nenávist. Between the sometimes husband, wife, parents and children, the brothers and sisters, sometimes you see them not on talking terms and cannot get along. Samozřejmě může to být mezi manželi, mezi rodiči a dítětem, někdy mezi sourozenci. Často se stává, že sourozenci přestanou spolu úplně mluvit. Sometimes fall out among friends. Někdy se ty vztahy rozbijou i mezi přáteli. And you might have a difficult boss, a difficult colleague, worker. Nebo můžete mít samozřejmě na pracovišti složité vztahy s kolegy nebo s nějakým nadřízeným. So I'm sure in our life we have encountered various kinds of difficult ones. Takže určitě bychom asi v svém životě přišli na to, dali dohromady tu skupinu těch takzvaně obtížných lidí nebo obtížných vztahů. When we practice metta, we don't want to hate anybody, harbor any ill will or resentment towards anybody. Takže když praktikujeme metta, tak právě chceme se vyhnout tomu, aby jsme cítili zlovůli nebo nenávist vůči komukoli. Because hate and anger, resentment, that is poison to ourselves, to our heart. Protože ta zloba a nenávistnost přináší, to je takový jed pro to naše srdce a mysl. So we want to calm the mind down and let these negative states let them go, not cultivate them. Chceme ty negativní stavy mysli uvolňovat, chceme se jich
oprostit od nich a nechceme je rozvíjet. Can practice equanimity, upeka. V takové situaci je možná dobré taky praktikovat vyrovnanost. And we can practice, of course, forgiveness. We want to forgive. A schopnost odpouštět. And we still want to wish well for the person. A samozřejmě té takzvané obtížné osobě pořád přejeme, ať se jí daří, ať se má dobře, ať je šťastná. If the relationship can be repaired, then of course it's good if it can be repaired and we can be on good terms again. Pokud je možné ten vztah nějak opravit, narovnat, tak je to samozřejmě fajn. If the relationship cannot be repaired because the other person continues to behave in a very hurtful way towards one, then one may when it's possible, of course, distance oneself or move away. Remove ourselves from that person or relationship. A pokud ten vztah není možné nějakým způsobem napravit, narovnat, protože ta druhá osoba se vůči nám třeba chová pořád velmi zraňujícím způsobem, tak nezbývá nic jiného, než jakoby se vzdálit od takové osoby. And also one would have no expectations, because we know these expectations will only lead to disappointment again and again. A nemít so žádná další očekávání, protože ta očekávání vedou pouze ke zklamání. Yeah. And one can radiate metta from a distance to that person. A člověk může z toho odstupu, toho, že si teda s tou osobou jako už přeruší třeba ten kontakt, tak i z pozice toho odstupu té takovéhle osobě, obtížné osobě, může dál posílat to meta. One can wish the person can reform, can change, can become a better person. Může si přát, aby se ta obtížná osoba třeba nějak změnila, aby z ní byl lepší člověk. And one always wishes the person a good happiness. That means not a happiness that hurts or harms others, but a good happiness that does not hurt or harm or abuse anybody. A přeje té obtížné osobě to správné štěstí, to znamená, to je štěstí, na základě kterého ta osoba se bude chovat správně, nebude svým chováním zraňovat a poškozovat ostatní. So when the thought of the person arises, one finds that one does not harbor the anger and the resentment, and one wishes well for that person. Tak když se objeví ta myšlenka na tu obtížnou osobu, tak se snažíme, aby tam nevyvstala ta zloba, nenávist, odpor, ale místo toho to nahrazujeme právě tím přáním metta. Because one is in the habit of wishing well. Protože tím, že děláme tu praxi, tak posilujeme ten zvyk v sobě přát to dobré všem lidem kolem nás. Because that's our practice and because we prefer metta to dosa, hatred, anger. Protože je to naše praxe a my preferujeme, dáváme přednost metta před dosa, před tím hněvem. Now if one has to associate with this person, still have to stay in some form of relationship with that person, then one will also be skillful to keep one's mental calmness, composure, equanimity, not to be upset, and can still wish well for that person. Tak pokud člověk musí zůstat ve vztahu s nějakou takovouhle obtížnou osobou, tak se snaží kultivovat určitou dovednost, aby byl schopen udržovat tu mysl v kontaktu s takovou osobou v klidu a určitou, aby byl schopen udržovat vyrovnanost ve vztahu k té osobě a přeje jí zase to meta, posílá jí to meta. And one will use one's wisdom to see how one can skillfully respond towards that person in a skillful way so that there's no
more suffering costs. We minimize suffering in that way. Tak člověk musí používat určitou dávku moudrosti, aby se naučil jednat s takovou obtížnou osobou dovedně, s tou moudrostí, právě na základě té moudrosti, aby v takovém vztahu bylo co nejméně utrpení. It's not easy, yeah? It's very challenging, not easy. Je to samozřejmě složité, není to jednoduché, je to taková výzva trochu. But we want to adopt a skillful, constructive approach, not destructive. Ale chceme rozvíjet a kultivovat konstruktivní a dovedné postoje, ne ty destruktivní. We also take care to guard and protect our mind, heart at all times, from further injury, further suffering, sadness. Snažíme se zároveň tímto přístupem chránit tu svoji vlastní mysl a srdce před dalšími zraněními. That's why the Buddha says, this is samsara. Such is life. You will encounter all this sufferings through all these doors. Buddha říká, že tohle je samsára, to je prostě tak, a skrze v té samsáře nás čeká, budeme pořád konfrontováni s různými typy utrpení. So we need lots of mental strength, mental resilience, composure, patience, and of course the goodwill, the metta. Proto potřebujeme kultivovat tu mentální odolnost, sílu, vytrvalost, metta, trpělivost. Of course, even if a difficult ones, but if that person also has been kind to us in some ways in the past, has some good qualities, we can also appreciate that. Když ta obtížná osoba nám projevila třeba v minulosti nějakou laskavost, má i nějaké dobré vlastnosti, tak se snažíme tyto vlastnosti a tuto laskavost reflektovat. So therefore in your metta practice, you can send the metta to the easy ones, the dear easy ones, the loved ones, the friends, people who are kind to you. You can, it's very pleasant to, out of gratitude to keep on thinking of them and keep on sending to them again and again. Takže při té vaší praxi právě rozvíjíte to meta, posilujte ho na tom, že budete nejdříve posílat meta těm blízkým, drahým osobám, kteří se k vám chovají hezky a projevili vám laskavost. The neutral ones will come to mind, and it's also not difficult to send to them because your metta is strong. A pak v tom dalším kroku posílejte metta té skupině těch neutrálních lidí ve chvíli, kdy ta vaše metta je dostatečně silná a rozvinutá, pak už to není tak obtížné posílat těm lidem, s kterými nás nespojuje nějaké silné pouto. Then the difficult ones come up to your mind because the memory is there, and you can see whether you can also wish them well, a good happiness, and calmly wish them well. A pak určitě se objeví v mysli i myšlenky na ty obtížné lidi a taky zkoušejte jim posílat meta. You can notice the feeling may be different, because there is sometimes painful memories or uneasy memories, difficult. But you are still happy that despite all that, you can just focus on the metta, the well-wishing. May you be happy and all that. Možná se v té chvíli, když budete posílat metta té skupině obtížných lidí, tak se objeví, trošku mohou se objevit nějaké bolestivé vzpomínky, ten pocit se může proměnit, ale zkuste jako dál pokračovat, držte tu mysl na objektu těch přání. Pokračujte dál s těmi přáními, když třeba pocitově může dojít k nějaké změně. And you can also do wise reflection, various wise reflections to help you to let go of your ill feelings. A k tomu je dobrý ještě tak jako připojit to
takovou tu moudrou reflexi, která nám pomůže uvolnit ty bolestivé vzpomínky nebo bolestivé pocity. So you're happy, yeah, when you succeed in doing that. Huh? Člověk má pak radost, když se mu tohle podaří. And you can radiate to the difficult ones, the person for as long as you like. Takže můžete samozřejmě to meta posílat té skupině obtížných lidí tak dlouho, jak budete chtít, tak vám to půjde. And there may be also other difficult ones to send to. Různým lidem z té skupiny obtížných lidí. Okay, but when you are quite satisfied that you can do this, that it's not a problem now to do this, then you might send more and more, of course, to the easy ones, the easy dear ones, because of your relationship, your gratitude towards those easier dear ones. Jo, tak samozřejmě potom zase je možné, když člověk jako uspěje, projde všechny tyhle ty skupiny, daří se mu posílat meta i té skupině těch obtížných lidí, tak potom to meta opět jako je dobrý udržovat a posilovat prostřednictvím té skupiny těch lidí, s kterými máte dobré vztahy, těch blízkých lidí. And although you might not think of the difficult one or might not spend so much time dwelling in them, but whenever you send metta to all beings, they are included too. It's understood, they are all included. Jo, a samozřejmě těm obtížným lidem posíláte metta, když posíláte takzvaně těm všem bytostem, jo? Když chvíli vysíláte pro metta pro všechny bytosti, ne pro ty konkrétní osoby, tak tím v téhle kategorii, v téhle skupině jsou zahrnuty i ti takzvaně obtížní lidé. So metta is the a practice for us to weaken the root of hatred, anger, ill will. Takže metta je praxe, která nám pomáhá oslabit kořen hněvu a nenávisti, zlovůle. The more metta we do, the better, and it will also promote happy relationships. Takže čím víc meta, tak tím pro nás lépe a pomůže nám to i mít lepší, šťastnější vztahy. Okay, are there any questions? Máte nějaké otázky někdo? So now we know we can do metta in all these ways. Takže víme, teď už jsme se obeznámili s těmi způsoby, všemi, jak můžeme to metta praktikovat. You can send to all beings, you can send to individual ones. Můžeme poslat metta všem bytostem, konkrétním jednotlivým lidem. And the mind goes by itself once you keep on conditioning it. Jak to mysl podmiňujeme čím dál víc, tak ta meditace pak už běží sama. And they keep coming up to your mind, the individuals and all beings. They just keep arising. A ty osoby se vám budou sami od sebe jako objevovat té mysli, kterým budete posílat to meta. And in your everyday life, you find that your mind always goes towards meta. It always connects with meta. It always sends the meta out to people around you. It comes naturally and easily. A tím, jak budete takhle to mysl podmiňovat, tak potom v tom každodenním běžném životě si uvědomíte, že pro tu mysl je to najednou snadné posílat to meta i v tom běžném životě těm lidem, s kterými přijdete do styku. Že ta mysl to bude umět. Morning or yesterday, you said that it was also done toward the deceased ones, the dead ones, and this is something that sort of contradicts what I heard before. And I even seem to recollect that there isn't a mentioning of a monk or even a Buddha
sending metta to a deceased person and not being able to get into jhana because of that. So I was confused about things. Julie, you hear him now? Yeah. Because my hearing is not so good now, half deaf. So Julie will repeat what you said to me. Yes, I hear it. But Barbara, you can tell it, Visu. I think it would be better. Yes, I can simplify the screaming. Like, the meta or the dead people? If it's passed away. Yes, of course we can do that. Taught often that we are not supposed to send metta to deceased people. Oh, yes. And there's even some story of a monk or a practitioner that sent metta to a deceased one, and because of that, he was not able to enter jhana. Yes. The one that sent the metta. Yeah. He didn't know that the person was... He has passed away, Because he couldn't go into jhana. Because the person has passed away, yeah. The person passed away. This is all from the Visuddhimagga. So... is again the commentary work, and maybe I will translate it. Ta otázka byla, tady se ptal Michal, říkal, že včera jsme posílali meta těm, kdo už tu nejsou, těm, kdo zemřeli, a Michal četl, že není možné, nebo že to říkal i Buddha, že není možné posílat meta zemřelým, že když chceme teda dělat praxi, jako jít do džány, tak není možné jít do džány přes tu osobu, posílání meta osobě, která už zemřela. A Visu říká, Visu to vysvětlí? So, we kind of disagree with this Visuddhimagga statement or opinion. To, co říkal Michal, je názor nebo komentář z Visuddhimaggy, který je možný, teda s kterým je možný nesouhlasit. Because when a person dies, the person, the stream of consciousness of the person, it continues to the next existence, to the new existence. Protože i když člověk zemře, tak ten proud vědomí pokračuje dál do další existence. So although the person is no more here now, but we can always think, we send to this person, naturally we use the old name, the name we know, and the face of that person, but in our mind we know that we are thinking, wherever he is now, wherever this person, we know that non-self is just a stream of this consciousness continuing in a new material form. We know that from the Buddha. So in our mind, we think that wherever the person has taken new existence, new birth, and a new form and shape, to that person we are sending that metta. And it's so important and so meaningful and wonderful to do it, because these are our dear ones, our loved ones, our friends. So it makes us so happy to know that even though they have passed away, we can think of them every now and then and wish them well wherever they are. Some can be in heavenly plane and, you know, human plane, we wish they are in a good plane, of course. And we are thinking of them as their continuation. So there shouldn't be a problem there, you know. The Buddha did not comment about this thing at all, because this is a Visuddhimagga idea that came after the Buddha's time, you see. And in the Buddhist tradition, we also have this practice of thinking of the departed ones and sending them our merits. We want to send the merits to them, share the merits, and since we can think of them as something, you know, as some being that is there in another form, so why can't then we send merits to them in their new form? So logically, common sense was, we shouldn't see any problem. Tak, and we should do it. Já začnu odzadu. V buddhistické praxi je tradice sdílení zásluh s těmi, co zemřeli. A z toho logicky vyplývá, když je tato praxe existuje, nebo tato tradice, proč by potom jsme nemohli to metta posílat těm, kteří zemřeli. To je úplně stejná věc. Takže Visu říká, že Buddha tohle neučil, neříkal to, aby jsme neposílali metta těm, kdo již zemřeli. To je pozdější výklad
Je to teda z komentářů z Visuddhimaggy a naopak je to jako krásná praxe, když těm, kteří nám byli blízcí a drazí a už to mezi náma nejsou, tak jim to meta můžeme poslat. My samozřejmě víme, že my posíláme té osobě tak, jak jsme ji znali, s tím jménem a s tím obrazem, který pro nás představovala, ale zároveň víme nějak, že to posíláme tomu proudu vědomí, že už ta osoba tady není, ale ten proud vědomí nějakým způsobem dál pokračuje, přešel do jiné existence a myslím si, že je to takhle v pořádku, nebo že je to právě jako krásná praxe, že můžeme těm, co tu už nejsou, mezi námi to meta poslat. So it would be a very sad thing, very sad, if we cannot send meta to a person because the person has passed away and therefore we cannot send. So that's very sad, no, if that is the case. It cannot be. Bylo by to naopak velmi smutné právě, kdyby jsme těm, kteří už zemřeli, to meta poslat nemohli. And about the jhana, it doesn't matter if we do not attain the jhana by sending to the departed ones. What's important is the metta, no? The jhana is secondary, you know? Vůbec není důležité, že se nám nepodaří vstoupit do jhany, když budeme posílat metta osobě, která zemřela. To ten důležité nebo primární je to přání dobré vůle pro které generujeme a to, jestli se nám podaří džána nebo nepodaří, to je sekundární. And in my way of thinking, I also do not see any problem in attaining džána, sending to a departed one. A když o tom přemýšlím, tak já sám za sebe nevidím problém v tom jakoby vstoupit do džány na prostřednictvím posílání meta zemřelé osobě. Because the strength of your samadhi concentration is the same, even when you send to that departed one, the strength of your jhana is the same, samadhi. So if a samadhi reaches a strong strength, a good strength, then that's it, you will attain that. Tady jde o to mít dostatečné, vygenerovat dostatečně silnou koncentraci samádhi pro tu džánu a to už je jako jedno na základě čeho se nám to podaří, jestli na základě toho, že posíláme meta člověku, který tu je nebo který už zemřel. Jde o tu sílu té koncentrace. Sometimes the commentaries are very helpful, but sometimes they say some things which one cannot agree or follow. Někdy samozřejmě ty komentáře ve Visuddhimagge jsou velmi užitečné, ale ne vždycky s nimi člověk musí souhlasit. For example, the Visuddhimagga also says don't radiate to the opposite sex. Podle Visuddhimaggy bychom také neměli posílat meta lidem opačného pohlaví. The Buddha never said that. Ale Buddha nic takového neřekl. Meta must be for all. How can you not send to half of the, you know, humankind. Buddha řekl, podle metta sutry posíláme metta všem bytostem, takže proč bychom potom teda neměli posílat tomu druhému pohlaví? To your child, to your parents, to the grandparents, because the Visuddhimagga thinks that last might arise, which is ridiculous, right? You definitely have, would want to send metta to them. Je to jako hloupé, protože té Visuddhimagge je to uvedeno, protože je to myšleno tak, že když budeme posílat opačnému pohlaví, tak se objeví chtíč, ale to nedává smysl, pak bychom pak nemohli posílat meta třeba našim rodičům nebo sourozencům, protože jsou jako patří do druhého opačného pohlaví. I forgot to mention just now that the Visuddhimagga also started by saying that you should send to yourself first, yourself. Jo, a podle Visuddhimaggy je teda ještě ve Visuddhimagge je uvedeno, že začínáme meta praxi, takže posíláme nejdřív sami sobě. So I think that's very good, to also include oneself, not forgetting oneself. I think that's very good. Tohle je dobré, tohle je v pořádku. Člověk by měl posílat to meta sám sobě. But the Visuddhimagga says that if you send to yourself, it's as an example. Just as you wish for yourself, you'll wish for others. And it says that you can't attain a jhana sending to yourself. That's what the Visuddhimagga says. A zase Visuddhimagga uvádí, že když budeme posílat meta
sobě, tak nemůžeme vstoupit do džány. Že to je zase ten případ, kdy není možné dosáhnout džány na základě posílání metta sami sobě. But again we disagree, because if a concentration is strong, whether you send to yourself or to another, it's the same strong concentration. So it depends on the strength of a concentration. And if it's strong, then that's it. Tady bych zase nesouhlasil, protože je to opět to samé, co jsem říkal před chvílí. Záleží na síle té koncentrace toho samánhy a je jedno, jakým způsobem se to podaří. Pak je, jestli to člověk posílá sám sobě nebo jiné osobě. So I think it's already 8:45, so I suggest we stretch our legs a bit, walk a bit, then we come back to sit. Tak navrhuji už 8:45, trochu jsme to protáhli, tak si na 15 minut protáhneme nohy a v 9 se sem vrátíme na poslední sezení. To sit at 9 o'clock, but if you want to walk a little longer, you can always come in a few minutes later. Sejdeme se v 9, kdybyste chtěli se procházet díl, tak můžete i trošku dál. If you want to walk at 9:15, you can still come in at 9:15 or at 9. Oh, the bell. Well, you can ring the bell at 9 and don't